Vzkvétá. Dámy a pánové, a to pořád ještě není všechno. Mohlo by se zdát, že všechny gratulace už byly vyřčeny a všechny dárky předány. Nicméně v našem středu zůstává utajen stále ještě jeden letošní jubilant, kterému jsme nepopřáli. Původně mu chtěl přát Jindřich Horáček, pak ovšem zrevidoval své gratulantské možnosti a rozhodl se, že bude lépe, aby gratulovala vedoucí loveckého zámečku Kladská Blanka Řebíková, protože tím jubilantem není nikdo jiný než letošní šedesátník Ivan Hlas. Ivane, všechno nejlepší, ať to pořád hraje, zpívá, skládá. Dárek je opět fotografie od Davida Kurce s názvem Zjevení na Kladské. Ivane, ještě jednou všechno nejlepší. No to je ale nádhera. Já blbě vidím, víte, z dálky jsem to... Tohle je úžasný. Takže